nešťastné lásce. Ona si vzala mýho bratrance Adolf. Skončí v blázinci. No jo, to je on. On se zblázil pro Lidušku. Ale myslím, že to je takové náhle zrušení myslí. Víte, nějaký silný dojem. No to se časem srovná. To je ale teprve začátek. Ty budeš představovat strýce Jonáše. Liduška, okay. Come on, my darling, come on. Nenapodobitelný Vlasta Burian v komedii. Svatba už je připravena. A kdo se bude ženit? No přece my dva, Jonášci. Nehoupej mě. Nezlobte dědečka. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.